Dobrý den, mé jméno je Filip a já vás vítám u 5. videa ze série vzdělávacích videí na téma obojživelníci. Dnes se zaměříme na první řád obojživelníků, což jsou červoři, také se dozvíme základní informace o jednotlivých čeledích a zajímavosti tohoto řádu. Ovšem z důvodu absence výskytu červorů na našem území se nebudeme blíže zaměřovat na jednotlivé zástupce. Po skončení dnešního videa by nám mělo být jasné, co to jsou třeba tzv. Dermální šupiny, řekneme si, co to jsou tentakuly a kde se nachází. Budeme vědět, jak zástupci tohoto řádu obojživelníků vypadají, jak žijí, kde se nachází, jak se rozmnožují a budeme znát samozřejmě jejich charakteristické znaky a znaky jednotlivých čeledí červorů. Červoři jsou velmi specifickým řádem obojživelníků a také se od ostatních obojživelníků v mnohém liší. Spíše než obojživelníky připomínají červoři skutečně nějaké obrovité červy. Hlava pozvolna přechází v dlouhé tělo, které buď končí hned za kloakou, nebo velmi krátkým ocasem. Vidíme na obrázku. Končetiny i jejich pletence zcela chybí. Červovitý vzhled podporuje členění těla vnějšími kroužkovitými zářezy na jednotlivé prstence, také zřetelné z obrázku. Takzvané primární zářezy dělí tělo tak, že jeden prstenec připadá vždy na jeden obratel. Tyto segmenty mohou být ještě druhotně členěny dalšími zářezy. Většina červorů má ve škáře v místech zářezů malé zkostnatělé takzvané dermální šupiny, které díky svému napojení na svalovou tkáň hrají úlohu při pohybu těchto obojživelníků. S výjimkou vodních druhů žijí červoři skrytě zavrtaní v měkké, vlhké půdě. Mají pevnou kompaktní lebku a hlava funguje jako nástroj k ražení chodeb. Oči a uši jsou silně zakrnělé. Vidíme i zde na obrázku. Potravu červoři vyhledávají pomocí malých vysunovatelných tykadálek, takzvaných tentakul, umístěných po stranách hlavy mezi nozdrou a okem. Požírají především různé červy a larvy hmyzu, některé druhy zalézají i do mravenišť a termitišť, větší červoři občas uloví také drobné obojživelníky a plazy. Plíce červorů jsou protáhlé, zatímco u řady druhů je levá částečně zakrnělá a někdy i chybí. U jiných druhů naopak nacházíme základ ještě třetího plicního laloku. Oplození červorů je vždy vnitřní. Pozměněná část kloakální stěny samců slouží jako vychlípitelný pářící orgán. Vývojově původnější druhy červorů kladou vajíčka a mají vodní larvy. Pokročilejší skupiny jsou vejcorodé s přímým vývinem nebo živorodé. Všichni červoři jsou rozšíření v tropech. Vidíme i zde na obrázku. Vzhledem ke svému skrytému způsobu života představují nejméně známou skupinu obojživelníků a jejich systematické členění dozná možná časem výrazných změn. A nyní si už rozebereme jednotlivé čeledi červorů. První čeleď je čeleď pačervorovitých. Je to nejpůvodnější skupina, obsahující minimálně 9 druhů drobných, kolem 50 cm dlouhých jihoamerických červorů. Mají krátký ocas, tykadélka jsou umístěna těsně před očima, tělní prstence jsou dělené druhotnými zářezy a mají hojné kožní šupiny. Vodní larvy mají vnější žábry, žaberní štěrbinu a proudový orgán. Zde vidíme zástupce pačervora černého. Další čeledí je čeleď červorovitých. Jsou to jihoasijští červoři dorůstající délky do 50 cm. Druhotné prstence, občas i dermální šupiny jsou přítomny. Tykadélko leží blíže oku než k nozdře a známe asi 40 druhů. Zde máme zástupce červora černožlutého.
Další čeledí červorů je čeleď indočervorovitých. Je to druhově nejchudší čeleď, obsahující 4 druhy rozšířené v jižní Indii. Podobají se zástupcům předcházející čeledi, od kterých se liší zejména umístěním tykadélek pod nozdrou a nespojenými zářezy v přední části těla. Není to dostatečně zkoumaná čeleď, ale předpokládá se, že jsou vejcorodí a mají přímý vývin. Zde vidíme zástupce, což je Mennonská Cecílie. Další čeledí je čeleď afročervorovitých. Obsahuje 5 druhů afročervorů a vyskytují se všichni v Africe. Dorůstají na nejvýš 45 cm a nemají ocas ani druhotné dělení tělních prstenců. Nepočetné dermální šupiny najdeme jen v posledních zářezech. Oči jsou překryty nejen kůží, ale i lebečními kostmi, spod kterých mohou být díky pohybu blízkých tykadélek povytaženy. Kladou vajíčka nebo jsou živorodí. Zde vidíme zástupce afročervora červenobřichého. Další čeledí červorů je čeleď cecíliovitých. Tato nejrozšířenější čeleď červorů zahrnuje okolo 90 druhů, které spojuje jen málo společných znaků. Všem chybí ocas, tělní prstence přední části nebo i celého těla, nejsou druhotně děleny, dermální šupiny u některých rodů zcela chybí. Umístění tykadélek je různé. Cecílovití jsou menší až střední velikosti, několik druhů však přesahuje délku 1 metru. Některé druhy kladou vejce a mají přímý vývin, jiné jsou živorodé. Zde vidíme zástupce Cecílii černavou. Další čeledí je čeleď červorcovitých. Jde o jihoamerické živorodé červory, kteří se z části nebo úplně přizpůsobili životu ve vodě. Nemají ocas, dermální šupiny ani druhotně dělené tělní prstence. Tykadélka jsou velmi malá a obvykle leží v blízkosti nozder. Největší druhy dorůstají až kolem 70 cm. Čeleď obsahuje přes 20 druhů. Zde vidíme zástupce červorcovce sploštělého. A toto bude již pro dnešní video vše. Dnes jsme se dozvěděli, co to jsou dermální šupiny, tentakuly, známe základní charakteristické znaky červorů a jednotlivé čeledě. Já vám děkuji za pozornost a uslyšíme se u dalšího videa, které se bude zabývat řádem ocasatých a naším zástupcem mlokem skvrnitým. Naslyšenou.